Nyní se podíváme na využití přechodového jevu. Jak už jsme si řekli, tak přechodový jev nastává vždy a všude, a to nejenom v elektrotechnice. I taková pružina je přechodový jev, i taková kulička pověšená na gumičce nebo jojo, všechno je přechodový jev. Některé jevy jsou doznívající exponenciely, některé jsou narůstající exponenciely a jakmile obvod, ať už elektrický nebo jiný, mechanický, akustický, tepelný, obsahuje, u tepelný, o to myslím není, obsahuje dva různé prvky pro akumulaci energie, ale obvod LC, RLC, tak tam dochází k tomuhle, této kmitání, té pružiny, to je to pérování toho závaží na té gumičce. A nebo prout a napětí na RLC obvodu. No a teďko, kdy se nám to líbí a kdy se nám to nelíbí. Tak začneme obvodem RC. Plusem označím případy, kdy ten jev využíváme. U RC víme, že se nám kondenzátor nabíjí takto a vybíjí takto. Toto je napětí na kondenzátoru. Jinými slovy, líbí se nám to tam, kde potřebujeme zpozdit nárůst napětí, tedy analogově zpozdit. Dneska hodně často zpožďujeme číslicově pomocí čítačů, ale někdy může nastat případ, dříve nastával častěji, kdy potřebujeme analogově zpozdit, analogové zpoždění čehokoliv, nějakého sepnutí. Můžeme tam mít třeba komparátor, který to srovnává s jiným napětím, až když ten kondenzátor se nabije na něco, komparátor hodí jedničku, sepne stykač například. Analogové zpoždění jevu, impulzu, čehokoliv. Kdy se nám tohleto nelíbí, tedy s mínusem? Nelíbí se nám to tam, kde to analogové zpoždění nám vadí. To znamená například v případě, že my máme nějakou hranu, která nám něco taktuje a vlivem parazitních kapacit se ta hrana posune. To znamená, pokud vyhodnocení by bylo třeba v polovině, tak tady k tomu vyhodnocení té hrany dojde o tento čas později. Nebo se také může stát, že máme nějaký velmi rychlý průběh a parazitní kapacity budou příliš velké, takže přechodový jev bude vypadat takhle, že se to vůbec nestihne nabít na napětí U a tím pádem nějaká jednička, která se vyhodnocuje třeba na téhle úrovni, se vůbec nevyhodnotí a ten číslicový obvod začne špatně pracovat. Jinými slovy, všude tam, kde pracujeme s impulzy, s jedničkami a s nulami, tak nám parazitní kapacity výrazně vadějí, protože nám ty impulzy zpožďují anebo dokonce likvidují. Takže v číslicové technice, a tedy i v počítačích, se nám parazitní jev na RC nelíbí. Kde vznikají parazitní kapacity? No podívejte se někdy na základní desku od počítače a podívejte se, jak jsou od sebe ty vodiče daleko. Jo? Jsou od sebe relativně blízko, to znamená, mezi nimi je určitě parazitní kapacita. Pokud tam pracujeme s frekvencemi v řádu gigahertz, tak zcela nepochybně ta parazitní kapacita není zanedbatelná a vývojář té desky musí velmi podrobně navrhovat, dneska tedy s pomocí softwaru, tvar těch vodičů a délky těch vodičů a šířky těch vodičů tak, aby tenhle ten jev eliminoval. Dál se podíváme na využití jevu na RL. Na RL obvodu víme, že napětí dělá tohle. A nejhorší případ nastane, kdybychom se pokusili RL obvod přerušit. Co by se stalo? Představme si, že máme RL obvod. A my se pokusíme ho v tomhle místě přerušit. Záměrně říkám pokusíme, protože co se bude dít? Proud cívkou se nemůže nikdy změnit skokem. To by byl porušen zákon zachování energie, nebo by muselo té energie být nekonečně mnoho. Jinými slovy, aby byla na cívce nebo na indukčnosti nějaká energie, znamená to, že jí teče proud. A pokud my se pokusíme ten obvod přerušit, znamenalo by to, že vlastně chcem skokem ten proud snížit na nulu. To ta cívka v žádném případě nedovolí.
Jinými slovy, ona tím obvodem protlačí takový proud, aby tam pořád ten proud byl kontinuální, aby klesal, aby ten proud klesal, pokud by tohle bylo napětí, tak proud víme, že při nabíjení cívky se zpomalí, to nám nevadí, nás bude zajímat hlavně ten jev tady. Protože někde tadyhle my bychom se pokusili to rozpojit, ten obvod. Jo, tadyhle. Jenomže ten proud musí téci stále stejný. I když to rozpojíme. Ta cívka totiž na sobě naindukuje tak velké napětí, aby tady nedovolila rozpojení, aby v okamžiku pokusu o rozpojení se tam vytahl oblouk, jiskra, kterou ten proud poteče. A protože ten oblouk bude mít nějaký odpor, tak ten odpor se v sérii sečte s odporem R a víme, že časová konstanta je L ku R, tedy čím větší odpor, tím menší časová konstanta, tak při pokusu o rozpojení se to vybije rychleji, ale přes ten oblouk. Z toho ovšem vyplývají dvě věci. To se nám někdy hodí, ale mnohem častěji nehodí. To, že nám při přenosu energie z cívky, při pokusu o přerušení obvodu se z kontaktu vytáhne oblouk, se používá například v benzínových spalovacích motorech na svíčce, kde tím vlastně zapalujeme to palivo. To je jeden z případů, kdy se to používá. Dál se to dá použít u nějakých zařízení, kterými vyrábíme vysoké napětí po domácku, nebo byly to kdysi, to byly třeba vojenské polní telefony, kde se točilo kličkou, byl tam takzvaný induktor, který přerušoval obvod s indukčností, vznikalo tam vysoké napětí a to pak se dostalo na větší vzdálenost, aby to na druhé straně těch ty 2 kilometry od tamtať u velitele ve stanu zazvonil ten telefon. Mnohem častěji nám tohle to vadí, protože v momentě, kdy rozpojíme obvod s indukčností, tak na tom vodu vznikne jiskra, na tom spínači vznikne jiskra. A vzhledem k tomu, že parazitní indukčnost má každý vodič, tak v podstatě každý obvod, který se pokusíme rozpojit, nebo který rozpojíme běžným vypínačem, třeba obvod žárovkou, tak ta indukčnost je malá, tedy ta časová konstanta bude velmi krátká na tom oblouku, tudíž ta jiskřička bude malá, ale pokud ten vypínač budeme vypínat 3x denně po dobu 10 let, no tak se ty kontakty prostě budou opalovat tou jiskrou. O něco horší to je, o tom se spíš budete bavit v energetice, při odpojování rozvodu vysokého a velmi vysokého napětí, že není úplně jednoduché, pokud nám z temelína přes transformátor na nějakých 110 kV proudí docela velké množství energie, tak kdybychom se toto pokusili vypnout běžným, byť i masivním vypínačem, tak se nám to zcela určitě nepovede. Ty metody na to jsou relativně složité, jak to udělat. Protože prostě ta indukčnost způsobí oblouk. Takže kladné použití RL obvodu je oblouk na svíčce v motoru, například, ono by se jich našlo víc, a záporné použití je přepětí a oblouk při rozpojení RL obvodu. S tím, že toto přepětí bude tím větší, čím rychleji se pokusíme ten obvod rozpojit. Až pokud si vzpomínáte na spínací obvod s tranzistorem, tak pokud bychom obvod s indukčností sepnuli spínacím tranzistorem, není žádný problém, proud bude plynule narůstat. Pokud bychom se ovšem obvod s indukčností pokusili rozpojit spínacím tranzistorem, tak ta indukčnost na sobě vždycky naindukuje tak velké napětí, že ten tranzistor prorazí, aby proud mohl téci dál. Jinými slovy, pokud používáme spínací tranzistory na trošku větší výkon než úplně nicotné, tak tam musíme dávat ochrany proti přepětí, aby se nám díky tomuto přechodovému jevu ty tranzistory nepoškozovaly. Tak a poslední je použití přechodového jevu na RLC. Tentokrát už nemluvím o LC, protože čistý LC v podstatě neumíme udělat jinak než v laboratoři s velmi nízkými teplotami a ze supervodiči, takže to se nás nebude týkat. Tady se jedná o zákmity. To znamená, pokud máme někde obvod RLC a přijde tam impuls,
Tak co ten impuls udělá? Máme v tom obvodu parazitní indukčnosti, máme tam parazitní kapacity, takže ono nám to takhle zakmitá. Jak se dá zařídit, aby to zakmitalo co nejméně? No musíme poměr RL a C udělat takové, aby to tlumení bylo velmi rychlé, to znamená, aby to maximálně jednou překmitlo a hned se to ustálilo. To je asi optimální stav. Protože kdybychom toto použili v číslicovém obvodu a něco by počítalo sepnutí, kolik by jich to napočítalo? No, my bychom chtěli, aby to napočítalo jedno sepnutí, skok z nuly do jedničky, ale ono by to napočítalo 1, 2, 3, 4, třeba 5 sepnutí rychle za sebou s frekvencí 1/2π odmocněna z LC. Takže tohle je relativně nežádoucí jev. Zakmitávání napětí při práci s impulzy v obvodech s parazitními indukčnostmi a kapacitami. Takže záporné použití je zakmitání na hraně impulzu. No a kladné použití, ono už dneska moc není, ale jedno je třeba v indukční varné desce. Indukční varná deska v podstatě tam nějaký RLC obvod dostává impulzy a ty impulzy způsobí, že se to takhle zakmitá. A další impuls zase. Kde toto jsou samozřejmě ty exponenciely. Pokud ty impulzy posíláme méně často, tak tam těch zakmitání je méně a je tam přivedeno méně energie. Pokud ty impulzy používáme často, myslím tyto impulzy, no tak nabudíme ten RLC obvod častěji, on častěji zakmitává a to kmitání právě způsobuje ten ohřev, protože tady máme vlastně střídavé elektromagnetické pole, nějaké výřivé proudy v těch kovových ferromagnetických předmětech položených na tu desku a tak dále. O tom už byste se zase spíše měli bavit v elektrickém zařízení. Takže tohle můžeme využít. Dříve se to využívalo, ale to už je dávno, u elektronických hudebních nástrojů, konkrétně u bicích syntezátorů, kde v podstatě se tímto simuloval úder do bubnu, protože když se praští do blány bubnu, tak ona zakmitá úplně po stejné křivce, takže pouze naladěním toho LC obvodu se řešilo, jestli to bude znít jako velký buben nebo jako malý bubínek nebo nějaký jiný buben. Tohle se dneska všechno řeší digitálně, v paměti jsou nasamplovány zvuky skutečných bubnů, které se pouze z toho digitálu převádějí na analog, takže dneska už toto použití není, ale kde se to ještě trošku používat může, i když tam těch metod už je taky mnoho modernějších, je v radiolokaci, kde v podstatě se na obvod LC vytvořený parazitně přivádí impuls, ten obvod zakmitá a vyšle do antény výkonové zakmitání na frekvenci v řádu jednotek gigahertz a o výkonech řádu stovek kilowatt až jednotek megawatt v impulzu. Tenhle ten impuls elektromagnetického vlnění je vyslán směrovou anténou a pokud se odrazí od letadla, tak se vrátí zpátky a je o nějakou dobu později zachycen zpět. Jak je letadlo daleko, se určí z toho, za jak dlouho se ten impuls vrátil. Kde to letadlo je směrově nebo vejškově, je určeno tím, v jaké poloze zrovna byla ta anténa, která se různě točí a kejvá sem a tam. A podobného jevu se využívá i v mikrovlnné troubě. Zase se spíš zeptejte v předmětu zařízení, což je v podstatě výsledek vývoje radiolokátorů po druhé světové válce. Ten parazitní RLC obvod vypadá tak, že máme v nějakém kovu dutinu, která má takovýhle tvar. Tohleto proti sobě působí jako kapacity. Tohle taky. Ale tohle působí jako část závitu cívky. Ten oblouk. Tohleto je jakoby zase jenom parazitním způsobem část oblouku cívky. Takže dohromady to tvoří jakýsi parazitní obvod. S tím, že tohle celý
je takhle masivní kov. Zevnitř bývá postříbřen kvůli vodivosti. Tohle je dutina. A do toho se nějakým způsobem pomocí elektrod přivede vysokonapěťový impuls a ten parazitní LC obvod nám zakmitá. Vznikne tam elektromagnetické zakmitání na frekvenci řádově jednotek gigahertz. A tímto směrem, pokud je správně vytvarována ta dutina, se jakoby anténou z té dutiny vyzáří nějaké mikrovlnné záření na té frekvenci jednotek gigahertz. Pokud tomuto záření dáme do cesty třeba kuřecí stehno, tak nám ho uvaří. Protože tohle je v podstatě princip mikrovlnné trouby. Akorát, že ta trouba musí být celokovová v tom smyslu, aby tam vzniklo stojaté vlnění, aby nám to vlnění neutíkalo ven, aby nám nás nevařilo venku v kuchyni. Čili zase spíše předmět zařízení, ale tady použití RLC jevu, zakmitávání nám vadí, vysílání elektromagnetických střídavých pulzů a jejich odrážení od letadel, radiolokátor, vyzařování elektromagnetických pulzů střídavých zase na gigahercích do prostoru mikrovlnné trouby, kuchyňská pomůcka. Tak, takže tím bych asi skončil povídání o přechodovém jevu. Děkuji za pozornost.